Inu, Andělská 20, slušný kanál, to znamená televize, to znamená hospůdka, mimochodem pozvánka, kdybyste někdy šli kolem Žižkovský věže, tak neminete hospodu, která se jmenuje shodou okolností slušný kanál, dobrý jídlo, dobrý pivo a tak dál, tak se zastavte. A když budete mít kliku, tak třeba tady budou zrovna vrnět kamery a budeme točit Andělskou 20. Mimochodem, pro ty z vás, kteří by chtěli sedět naproti mě a stát se spoludramaturgem a spolutvůrcem Andělský 20, tak není nic jednoduššího, než najet na slušný kanál CZ, tam všechno najdete a třeba příští týden sedět, budete sedět naproti mě. Je to velmi jednoduchý. Dneska je to trošku výjimečný, ale to tak jako víte, že čas od času dělám, že naproti mě nezasedne nikdo z vás diváku slušného kanálu, ale někdo, kdo je aktivní muzikant a je to někdo, kdo mě zajímá a chci z něj něco vymlátit. Dobře. Honza Dvořák, čau. Čau. Aha, čau. Aha. Honza Dvořák, jeden ze všech svatých. Asi ano. Hele, no jasně. No jasně, prosím tě. Honzo, jako jedzkrát mě vlastně, jedzkrát jsme se potkali a já jsem se na to samozřejmě nikdy nezeptal. Otázka, která, na kterou si asi odpovídali, nebo jste odpovídali jako milionkrát, všichni svatí. Jako co to je za výmysl? No tak to je sranda především. No to jsem trošku doufal. No jasně. No, no, to, jako, je, no. To vymyslel bubeník a bubeníci víš, jak to mají, jo. No, jsou trošku jako, že od nich vždycky něco vypadne dobrýho. A ten řekl prostě, jmenujete se Honza, Petr, Šimon a tohle a pojďte se jmenovat všichni svatý. A my jsme si říkali, no tak jako, než se jmenovat Vila 66, takový ty nesmysly, co tam byly, tak nám přišlo jako to docela dobrý nápad i s těma, s ohledem na, to, na ty svátosti těch různých členů a tak. Takže tak. No. Jste nějaké jako, máte nějaké jako zkušenost, že vás třeba komolej taky, nebo ne? Všichni svatí docela dobrý. Jako, že to... Asi nás nekomolej, ne. ale asi se to dostalo do nějaký indický sítě. A tam si ty Indové si přeložili, že jsme jako všichni svatí. Tak máme asi 100 fanoušků na Facebooku, kteří jsou z Indie. A jmenují se Rajiv a tak, a já nevím, jsem jako nezjišťoval, jo, čím to je, ale prostě je to spousta Indů tam, jako. Čas od času, fakt, jako gymnázium Dili a tak. Jo, to je zajímavý, ale to je možná stát za to, jak se to tam jako dostalo, to ale nevím, tak to je, to no, tak, ale, víš co. My to jako neplatíme, jo, ale co, jako. No tak jasně, no, ale zní to dobře, jako. Hele, Sister of Mercy je první věc, kterou jsi vybral. Aha. Nějaký zvláštní vztah k týhle partii? No strašně dobrý. Já mám rád gotiku, že jo, úplně nejvíc. A poslouchám i Mission. Sisters of Mercy, to je takový jako moje dětství prostě. A ty máš rád gotiku? Jo. Hrál jsi někdy gotiku? No, hrál, tak v kapele Jeruzalém, že jo. Ty vole, já jsem si furt říkal, no vidíš, to je poznání po letech takzvaně. Já si furt říká ten ksicht a tohle všecko, jako, že jsem, že od někaď tě znám a vůbec ne, Jeruzalém. Uh-huh. No tak jasně. Tak jako já jsem gotik, no. No tak ty jsi vlastně gotik. Ale ne takový ten, jako jsou teď, víš ty. No jasně. To je takový až jako, to je divný, to je takový pouťový, ale ta gotika je fajn, protože já jsem vždycky od teď čerpal texty, ty texty jsou nádherný, třeba u Mission. Takový poetický a tak, a po letech jsem se k tomu vrátil, víš. Protože jak posloucháš všechno možné, tak se potom vlastně vrátíš. Na starý kolena. Na starý kolena se vrátíš úplně k těm kořenům, protože zjistíš, že tam to všechno vlastně už bylo. Hmm. Jo? A teď teda jsem si koupil Fields of Nephilim a všechny Mission a sjíždím si to v autě a je to osvěžující, poněvadž si myslím, že to je ještě muzika z doby, kdy z muziky nestříkal Facebook, víš. Hmm. Muziky stříká Facebook dneska. To je jaký dobrý, no. Tak si dáme Sister of Mercy na začátek. V dnešní Andělský 20 se Honza Dvořák. Dáme si Becka Loser, to je super. Já jenom připomenu, že opět máme lupeny na naše narozky vlastně. Double narozeniny budeme slavit. Budeme slavit 20. května. Tady mám dva lupeny na slušný kanál Open Air Festival. 20. května v Nymburku. Můžete si to koupit přes Ticketstream, anebo dneska vyhrát. Otázku řeknu až později. Těšte se. Tak, s Honzou si dáme Becka, což je mimochodem vlastně, to jsem si před mnoha lety, když jsem ještě vysílal v rádiu, v prvním soukromém rádiu téhle republice, tak jsme ho tenkrát vlastně nasazovali jako úplně, skoro okolostí Loser se tam hrál vlastně, jakože bylo úplně jiný rádio.
To bych, jako dneska bych řekl, že to bylo vlastně jako rockový rádio. Jo. To úplně jako jinak dneska už, ale no. No nic, tak dáme Beka. Zažil jsi naživo? Ne. Jáky ne, člověk, by, docela bych to jako... nejezdí, asi ne. No asi ne, no. Asi ne. Úplně on jak, ne, no. Ne, on jak je syntý intelektuál, on se bojí takhle daleko, podle mě. Jinak samozřejmě název loser je super, ne? Je, no, jako to je. To se, jakoby, teď si říkáš, kolikrát v životě jsem už loser, nebo ještě nejsem, nebo nikdy nebudu, víš co? Hmm. To je velmi jako dráždivý. Ale co ty jako vlastně, co ty seš originál? To myslíš, že... Jako původně, jako nějaký, máš nějaký, vlastně nějaký občanský povolání. Čověče, já jsem chodil s Petrem Mukem na stavárnu. Ty jsi chodil s Petrem Mukem na stavárnu? On byl mostař, já jsem byl pozemák, víš. Takže... Bo teď se známe, já jsem pro něj dělal spoustu věcí, že jo. No ale hudebně. No hudebně, no jasně. No jasně. No to jo, ale či ty jsi pozemák? Jo. Čili kdybych se dneska tě zeptal na D8. Dobrý. Určitě dobrý a jsou tam prej nějaký, myslíš jako tu, jak se má sesunout? Mhm. To se sleduješ to nebo ne? Hele, viděl jsem, nebo slyšel jsem nějakou paní rozhořčenou, která utekla z nějakého ústavu a teď dává nějaký rozhovory. Nevím, no, tak jako je to možná ušitý horkou jehlou, ale zase, když to neušiješ horkou jehlou, tak ty dálnice prostě nebudou, že jo? To zní docela dobře, ušít českou dálnici horkou jehlou, aby to trvalo 20 let, to je... To vydrží. Jasně. Čili ty věříš určitě, tomu, že... Určitě, já tomu věřím. A takhle beton je beton. Jo, já mám maturitu z betonu. Ty máš maturitu z betonu. Maturitu z betonu. Krásný. Hele, to je krásný. Tak to jsem se uklidnil. Tak jo, dáme si lůzra. Dnešní Andělská 20 s Honzou Dvořákem. Dotkneme se samozřejmě i jako partičky. Jak vznikla jako ta sestava Všichni svatý? Tak Tomáš Vašingr hrál s Mukem. Já jsem taky dělal s Mukem. A pak, když Petr umřel, tak jsme si s Tomášem řekli, že bychom mohli založit kapelu. Tomáš potom potkal Marka Čmejlu a ten říkal, že by jako chtěl hrát. No a pak ještě přivedl nějakého svého kamaráda z Proseka. Tam, jak byli v tom paneláku, spolu bydleli, víš. Tak to dali dohromady a já jsem tenkrát tam přijel, jako, že bych zpíval. No a oni nikoho neměli, tak jsem tam zaimprovizoval nějakou melodii a oni říkali, to by si se nám jako hodil. Jenže já jsem bydlel v Budějovicích, tak mezi tím jsem se i přestěhoval, víš, a kvůli jiným projektům taky. No a tak pokračujem dál, no. K tomu mám říct. Hele, a pojď, no počkej, no, no ale jako to je daleko od gotiky, jako Všichni svatí. Hele, já myslím, že ne. Myslíš, že ne? Já myslím, že ne. Já akorát zpívám asi o 4 tóny vejš, jo. Ale jinak ne. No počkej, ale Všichni svatí, jako... Tak možná, že tam je nějaký, jako tvý kořeny jsou tam jako znát, ale... Tak ale... Big Beat. No, jo. Gotika je taky Big Beat, jo. No tak jako, takhle z tohohle hlediska, jako jo. No, já mám rád, hraje tam se mnou Petr Báňa na kytaru, on hrál s Toajen, víš? Hmm. A já mám rád, taky jsem kvůli tomu tam do toho vles, protože ten kluk hraje na kytaru skvěle. Hmm. A v podstatě, ono jak potom ztrácíš takový ty předsudky, tak zjistíš, že hudba je prostě, že je ti to jedno. Hmm. Jako, že hlavně, když to tam do toho mlátějí a tak, to stačí. Já tam zařvu, víš, asi 30krát. No, jasný. Lukáš mi to vždycky počítá, ale... Jo? No, počítá. Já se tam zrelaxuju. Čárky. Ne, fakt, jasně. To je relax. Jasně. No. A co jako děláš kromě toho? Jako myslíš kromě muziky? Všichni svatí, no. Čeče, já jsem dělal teď producenta nový desky Heleny Vondráčkový. Zvedáš tak, obočí. Počkej, jo, no, dobře. To je téma samostatné. Dáme si Arctic Monkeys. OK. A to je jako téma, který nemůžeme minout samozřejmě. Dobře. Souhlasím. OK. Tak, než dáme Depeche Mode, Personal Jesus, to je, jako, to je taky moje krevní skupina, mám rád. Tak prosím tě k té Helence. Jako. No já jsem pro ní asi před 3 lety udělal takovou píseň, která se jmenovala 2000 perel. Jo. A oni, nějaký kritik napsal, že vlastně opravdová perla z té desky je 2000 perel. A já jsem se s ní zkamarádil. To není tak těžký, protože ona je normálně skvělá, jo. Ona je normálně jak holka z vesnice, jak odvedla, je fakt úplně obyčejná. Strašně jsem si ji zamiloval.
A pak jsme říkali, že bychom spolu udělali něco dalšího. A Warneri přišli s takovým nápadem k 70 nám Heleny udělat takovou jakoby šanzonovou desku. A já jsem jí poslal nějaký materiál. A ona si něco vybrala. Mimochodem tam teda ještě taky dělal zajímavý člověk hudbu. Matej Benko, jazzový pianista. Znám. Znáš. Armin Effenberger dělal hudebního producenta, já jsem dělal jakoby, říkají tomu umělecký producent, což je skvělý titul, nemusíš jako moc dělat nic a akorát jsi tam napsaný. Ne, já jsem tam byl v tom studiu. A potom ještě tam dělal Ondra Soukup jednu píseň s Osvaldovou. No a já jsem asi 8 textů napsal a je to teda moc povedený. Myslím si, že to bude takový jako důstojný. Žena zpívá jako šanzorový věci, jo? Takový komorní. S pianem, víš, a trubky různě a fakt dobrý je to. A je to úplně, a samozřejmě, protože ona pro mě je, kdyby se Kratochvílová nezbláznila, jo, no, tak by byla nejlepší. No, ale ta je daleko. Ale ta je daleko. Ta je daleko. Na to nemáme. No, jasně. Tak ta Helena mi přijde jako, že i tím přístupem k té práci, je to úplně takový prostě to profesionální zpívání, že tam ten text prostě napíšeš a ona, to slovo tam je, no. Ten význam, víš, takže si myslím, že je jedna z nejlepších, pořád. A což je smutný. Hele, no jako trošku jo, trošku jo. A jenom, když se vrátíš jako zpátky k tomu okamžiku, kdy jsi jako si říkal, že jsi pro ně napsal jednu písničku, tak to jsi napsal jako, že to tě oslovuje tak jako Warneri, nebo víš, ne, jako jak... Já jsem měl věci pro Petra Muka, víš, skovaný. Jo. A Petr samozřejmě už nic nenazpívá, už je to jedno. A tak jsem začal jakoby různě posílat na různé strany ty věci. A pak jsem dělal s Bárou Basikou desku, ne, Belleville jsem textoval. Pak jsem dělal pro Věru Martinovou teď ještě. A ty věci, které jsem dělal pro Petra nebo i nový, tak ty různě si ty lidi rozebírají. A s tou Helenou mi to sedlo jako nejvíc, víš. A či to si normálně poslal Heleně jako, že... No. Jo. Přes řekl... Richarda Dušáka, jestli jasně, ho znáš. Jasně. No jinak na to, já bych se na ní nedá, ani nevěděl, kde bydlela, jako. Prej v Říci se bydlí. No. No jasně. Má to takový dům a tam jsou takový jelení. Počkej, no a tím pádem jako, takže vlastně, a tam jste se jako potkali, poznali. No. Tak mě jenom, že, pamatuješ si na ten, jako na ten okamžik, jako člověk jí zná, ty jsi osobně předtím nikdy nepotkal. Já jsem ji viděl v pohádce, že jo? No jasně, no, to já taky. No. Pak ještě pak na jevišti. No. A tak, ale jako tak, a pamatuješ na to setkání první? To bylo na nějaký akci s tím Dušákem, víš, on mě představil. Jo. Takže to bylo takový jako neosobní. No a pracovně, myslím. Pracovně jsme u nich doma právě čistili ty texty a dělali jsme něco. To si pamatuju, no. A to už tenkrát jako tě vlastně jako překvapilo, jak je takový, jako vlastně, jak to je jako... Jak je fajn, jak je úplně normální. No. Já jsem viděl spoustu umělců, jo. No, to si myslím, no. A jako tohle je fakt jako někde jinde, jo. No, tak to je vlastně teda, jako příjemné překvapení. To bylo, pro mě to bylo strašně příjemné překvapení a mojí mámě je taky 70, víš, tak jsem to i psal jako pro ní tu desku trochu, protože jsou to stejný věk, víš, tak se to jako... A docela jsem se asi trefil, já jí tam napsal takový jako pianista, víš, jak jde ulicí a ona na něj volá z okna, hele, pojď, já ti bouřuju prsty, víš, a takovýhle písně jsou tam. No, a ono se jí to nějak jako zalíbilo. To je dobře. OK, tak dáme repešáky. YouTube je další kapitola dnešního slušně kanálového andělsko-dvacítkového setkání s Honzou Dvořákem dneska. To si dáme za chviličku. Já jenom zopakuju, slušný kanál Open Air Festival 20. května 2017, Nymburk, spousta zajímavých kapel a ptám se, kdo je headliner našeho festivalu, na koho se můžete nejvíc těšit. Všechno důležité najdete na slušnykanál.cz a pokud máte zájem o dva lupeny na tenhle ten festiáček se spoustou dobrý muziky, tak napište, kdo je headliner a je to vaše. Je to poměrně jednoduchý. YouTube The Miracle. Je nějaký klíč k těm věcem, co jsi vybral, nebo ne? Ne. Ne, já tak jsem se snažil, vzpomněl. Já mám třeba rád Jacquesa Brela, jo, ale toho bych vám sem netlačil. Ale tak samozřejmě jsem věděl, že co se tu hraje u vás, protože vás občas vidím na UPC. A snažil jsem se vybrat takový ty nejlepší jakoby big beatový věci, které mám prostě rád. Jasně. No.
Takže ty jsi vyrost na čem? Jako, ty jsi jak, jako, jako... Hele, já na rakouský televizi... Udějce. Tak no. Jako zatímco tady v Praze hejkala Nová vlna, tak my jsme poslouchali Garyho Newmana. No jasně, no. To je pravda, jako. No jasně, tak já jsem vyrost v Chebu, víš, takže... No jasně, takže... Jo, protože tady jako víš co, tady potom to bylo samý je, no, tak jsem víš co. Jo, jo, no a tím, a pořádně, a nějaký jako kořeny, jakože rodiče nějaký dělali muziku, nebo jak ty se... Ne, táta je dělník. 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 A maminka je dělnice. Taky. Aha. A ty ses teda dostal k muzice přes koho, nebo přes co? No můj děda byl Portugalec. A můj děda byl kytaru. Portugalec. A měl kytaru, víš. Teda praděda, on tady zůstal po nějaký válce. A měli doma starou kytaru, na tu jsem prostě ve 12 začal hrát, no. Aha. Mhm. No. A texty jsi začal psát taky sám, jako, od, jako samo od sebe? Jo, nebo, jo. Jo, to jo, ze 14, ne. Tak... A nějakou první kapelu? To jsem měl nějaký Faraon, no tak, jako to, v Budějovicích spoustu. No to si pamatuju Faraon? No tak nebo to... nepamatuju, ale vím o tom, že to bylo. No, no, to, to jsme hráli, já jsem hrál ve 14 po zábavách, neměl jsem občanku, víš, ale... No. To bylo docela jako dramatický, to musel být kolikátej rok, to je nějaký. Počkej, to bylo 81. 81? A jednou jsem... To bylo trestný, ne? No to bylo, a jednou jsem vzal plakát a přitlouk jsem ho na strom, víš, na zábavu. No. A přijeli k nám policajti a vyšetřovali to. A můj táta byl dobrý, protože jednak byl dělník, takže mu nemohli nic. A pak šel a říkal, pánové, já si sednu k vám do auta. A pojedeme se podívat, tam nahoře máte přitlučenou na stromě značku. Už se zbavili a odjeli. Je. Tatínek jako šikula. Jo, táta dobrý. Jo. No, takže ty si takhle sám si jako... Když jsi teda poprvé zahrál, tak jako rodiče to slyšeli, nebo viděli? Jo, nebo to, podpora. Jo, to podpora. Jo. Táta mě vozil na zkoušky, víš. Jo. No tak ve 14 jako... Musel. To no. Musel. To bych pěšky, no. Nebo koupil mi taky zesilovač, víš. S takovou tou, s takovým tím vokem. Jo, ano. My jsme pamětníci. No jistě, tohle je to takový retro kanál, že? To je v podstatě... To není, ale občas, vím, jako občas tak jako zabrousíme do okamžiku, no, který mladá generace jako úplně, nepobírá. Víš, jako takový věci, jako že jsme, tuhle jsme s někým narazili na takový ten okamžik, že třeba mandarinky byly jednou za rok a tak. To oni nechápou, viď? Ne. To jako se nedá pochopit. A nebo taky, že jsme na rande chodili normálně pěšky. No. Nebo že jsme se domluvili na něčem jako a platilo to, protože pak to nemohl zrušit po telefonu. Přesně. Nebo odložit to o 10 minut nebo o hodinu. Musím se taky přemlouvat různě lidi k něčemu, že jo? No jasně, no. Ty musel jsi na tom pracovat. No, jako, to jsi musel odmakat. To je přesně. Z SMSky, no. Je. Musel jsem pracovat na řeči těla. Taky. Že dneska... Dneska nic, jako na to, to všechno jako virtuál. No tak si dáme poctivý Big Beat z YouTube. OK. Tak, pokračujeme po šprušlích andělský dvacítky. Dneska s Honzou Dvořákem jsme u šestky, což jsou New Order. Mm-hmm. Zase nějaký jako zvláštní... Mám k ním velký vztah. Jo? Mm-hmm. Jednak si myslím, že se dobře otřepali ze smrti Jana Curtise a začali dělat veselou muziku. To znamená, že si možná v tom životě vybrali ten smutek s těma Joy Division. A jak to ty čtyři lidi vlastně, který zbyli, dokázali postavit a založili vlastně, nastartovali taneční muziku, je prostě úžasný. A navíc já mám rád trošku takový kapely, který jsou malinko jako outsiderský. A ty New Order pro mě symbolizují vítězství outsiderů, jako jo. Jestli takhle... Jasně. A když posloucháš muziku třeba, kterou jako neznáš, nebo když jako si hledáš něco, co by tě bavilo, jako co v té muzice je pro tebe klíčový? Já to nevím, ale třeba teď mám rád St. Vincent, tu holku, takovou novou v Americe. A podle mě je to taky takový lehce outsiderský a já to mám rád prostě. Když to není od na první pohled vítěz, jo. Protože podle mě ty lidi, to on Bowie byl stejný, že? Taky to přežil. Takový ty jasný, ty to většinou nepřežijou, anebo je to moc jasný. No. Tak asi tak, no. Jasně. Čili takový ty jako... No a z český scény tě baví někdo? Tak bavila mě Kratochvílová.
To jsme řešili. Já vím. No, no mě taky. Mě bavila hodně. No hrozně. Jako strašně. No. Strašně. No. No. A všechno, jako barva, prostě výraz, všechno. Strašně mě to bavilo. Nejlepší to bylo. No. Jo. No. Pak samozřejmě mám rád strašně Tata Boys. Hrajou si za slovama, víš, to si vždycky říkám, když je slyším, někde je to až moc, jako jo. Já jsem takový romantik trochu, jo. Ale přijde mi to jako, že ty obrozenci, co tady ležejí na těch vinohradech, že musí z toho mít radost, že tyhle kluci prostě umějí tu češtinu tak používat. Víš, tady je to asi spoustu, jdu po textech, ne, hodně. Bejvávali dobrý takový ty, jako Iva Bitová, tohle to je spousta toho dobrýho. Teď si úplně nevybavuju, co poslouchám z český. Mandraže udělali dobrou díru do světa, že jo. Taky s češtinou. Hmm. Teď asi ty mladí začínají, co zpívají anglicky, trošku se pře... Ne? Tak možná budeme mít nějakou práci. No, jako jo, na druhou stranu prostě... Mě vždycky vlastně jako... Já jsem, víš co, to je takový ten okamžik, že jako řešíš to, protože i dělám v rádiu, že jo, víš to. Vlastně tam vždycky řešíš okamžik, kdy... Když přijde partička a já to vnímám tak, že vyjedeš ven a tam prostě všichni zpívají jako prasata. No. Vlastně nikdo neřeší nějaký přízvuky nebo něco, to je vlastně jedno. Mm-hmm. A tady, na druhou stranu, tady, když já prostě přehrabu se v nějakých třeba talentových věcech a tam ti vyjede kapela, která vlastně zní dobře a zpívá anglicky, ale příšerně. No. Říkám, proč vlastně zpívá anglicky, když jako... Když vlastně, ale vím to, že to jako asi chtějí, že jim to jako dobře se jim to třeba skládá, nebo... No nebo je to snažší, že jo? No je to snažší, no. Jako asi není úplně jednoduchý. My zase jsme odkojen takovou tou českou písničkou. Já jsem měl rád i ty příběhy písně balady od Neckáře, na tom jsem vyrost. Hmm. To víš, a jako... Bo třeba jako progres, že jo? Mě bavil jako... No tak to vůbec. No, ale hra jako, no. No a to všechno je, ale že jo, dům zamyká se v půl, slabším, že stejnou míru přej. Ta holka, si ji nevybavuju, ale to jsou všechno věci, že ten text byl polovina skladby, že jo. No jasně, no. Ono teda u těch dobrých cizích je to taky. No tak? Jasně, no. No jasně, no. No tak jo, no tak, tak dáme New Order. OK. Spolužák, panečku, aha, spolužák ze stavárny, Petr Muk. Láska, ta nebezpečná věc. Hele, nedávno jsme se o tom někdy bavili a já jsem si říkal, že Petr měl neuvěřitelný smysl a vlastně nevím, kdo za tím stál, jestli fakt to je jako jeho práce nebo jako prostě někdo, ale nevím. Ale mě strašně bavily jeho covery. Víš, jakože vlastně těch lidí, kteří udělají nějakou cizí písničku, je mraky, čím dál tím víc, jak prostě hledají, co by tak jako někde uchmatli, ale vlastně kromě svých věcí, který, já jsem měl radši teda starší věci, že z oceánu a tak, ale vlastně v okamžiku, kde udělal, já nevím, toho Pacáka, že jo, když udělal prostě Černocha, když udělal vlastně tyhle věci, tak to bylo strašně jako dobrý, jako strašně, mě to tak strašně bavilo. No a nevím, protože kdy... konečně někdo pořádně zaspíval, jo, ty krásný písně. No jo, no, jo? Asi jo. To zase jako, to je tím, jo, protože on do té kantilény mířil a kdyby se dožil, šedesátky, tak tu kantilenu dělal taky. Hmm. On dělal dlouho underground, víš, jako oceán je underground. Ne, jako jasně. Šalom je těžký pop, jo. A pak se to posouvalo a pomalu. Ale on, kdyby se dostal do té kantilény, kdyby opravdu dostal ty věci dobrý a úplně obyčejný civilní, tak by to tam bylo. Ale ještě za těma výběrama těch coverů, jo, stojí taky Karel Deniš, jo. Což je, nevím, jestli ho znáš, ale to je velmi, velmi chytrý chlap, který to pečlivě taky vybíral a poslouchal. On tam taky, ten Petr, v tom nebyl sám, jo? No, to jasně. No. Ale myslím si, že on byl typický kantilenový zpěvák, jo? Že on teprve zrál a toho Karla prostě mohl třeba nahradit, jo? Že teď nevidím nikoho, kdo by tam... Takhle, zajímavým zpěvem byl. Hele, Láska, ta nebezpečná věc, Petr Muk, spolužáci ze stavárny. On byl Mostař, jsi říkal? Mostař. Já jsem jí napsal tuhle píseň. Tuhle? No. No vidíš, tady máme autora. Žádný ořezávátko. No, no, proto si ji tam dávám, abyste platili autoráky. Hele, Billy Idol. No. To je pro mě jako zjevení. Proč? No protože já vůbec vlastně, jako já třeba jsem zažil, nebo zažil, ne, nezažil, protože jsem nezažil, ale
ale zachytil jsem jeho jako vlastně jako strašně komorní koncert, jak jenom s tím svým kytaristou dával jenom on a kytara a nic. A bylo to famózní. No. Jako famózní. A vlastně jsem si ho objevil až jako... Až vlastně, no ne teď, to je nějakých x let zpátky, ale vlastně jsem si ho objevil až tam, jako u toho, když vlastně úplně obnažený zpěvák, jenom prostě s kytaristou, dávali normálně celý koncert. A já jsem se úplně jako podělal, když jsem říkal, to je tak dobrý. Energie prostě, všecko to tam bylo. A jsem říkal, ty vole, proč dělá takový cirkus? Když to normálně... Mně jako... se právě ten cirkus líbí. Jo, no. Jasně. Protože takových těch civilních najdeš dost, ale on uměl tu ten bubblegum, takový ten britský gymnaziální prostě. No, jo, no jasně. Tak no. Je na tom něco hezkýho, no, já se vždycky vrátím před maturitou. A fakt je, že vlastně, ale já jsem jako vlastně přes ten cirkus mě to ne, jako jsi, úplně nebavilo. Úplně tě to nebavilo. A vlastně jsem si to jako objevil opravdu až vlastně v no, na tom. No, protože jsi asi větší intelektuál než já. To je právě ta škoda těch intelektuálů. Já jsem vyrost na holkách z naší školky. Tak to zase není intelektuální. To jsme všichni jako vyrostli jako na tom. Jako, tak já jsem samozřejmě sledoval tu německou televizi, že jo? ZDF, no jasně. Tam jste měli východoněmeckou, my jsme, nebo? My jsme taky, měli ZDF a ARD. Aha. A tam byl tenkrát, že jo, tam, to nevím, jestli vlastně to takhle fungovalo, a tam tenkrát vlastně mladý Tomáš Gottschall. Jo. Dělal hudební pořady. Jo, jo, jo. Bylo super, jako jo? Super. A Rockpalasty, že jo, tam byly. No, Rockpalasty no. Byly, no. No, že já jsem jako viděl vlastně, jako dokonce, my jsme s bráchou z té televize fotili na foťák, jsme normálně fotili, jako když tam byly nějaký koncerty, jak jsme tam měli Ricka Wakemana prostě a Oldfielda a tyhle jako pod, tak jsme to fotili. My jsme si to sami doma vyvolávali a pak jsme ty fotky prodávali. Občas tam byly ty vlny, že jo? Tohle to na jihu dělali Spornem u nás, jo, ale... A to teda neslo víc, jo? No, to výrazně. Řezníci platili víc, jo? No, já... Než intelektuálové u školy. No, jasně, no tak to my jsme jako... To my jsme zase dělali to. No, já jsem malinko se jako... No, tak v tomhle smyslu jsem byl zase ten intelektuál. To jsme u toho. Tak byli idol. Tak já se jenom připomenu, slušný kanál Open Air Festival, připomenu, že 20. května se všichni potkáme v Nymburce, protože tam se všichni potkáme a já se ptám, kdo je headliner letošního druhého ročníku, kdo řekne správně, má dva lupeny, kdo si ho chce koupit úplně separátně, aby měl jistotu, že tam bude moc přijít, tak exkluzivně přes Ticketstream. Kupte si, doražte, rád vás uvidím. Já tam totiž jako budu, jo? Mimo jiné. Tak dostáváme se k Davidu Bowiemu, který je, to je jako, a tam musím říct, že jako to je, to jsem strašně rád, že se tam dal, protože jako přes vlastně jako všechny věci, které mě jako mnohdy jsem tomu buď nerozuměl, jsem byl zas malý intelektuál na to, a nebo mě to jako strašně jako bavilo, ale vždycky a do posledního okamžiku mě jako fascinovalo, jak ten frajer jako věděl, nebo jako jak vždycky našel někde nějakou jako směr, který nikdo jako nepředpokládal. Víš, ty, jako ta vizio, ten vizionářství v něm, jako, nebo co to bylo, nebo experimentátor, nebo já nevím, jako, co mohlo být jako vnitřně motor, ale prostě vždycky se nasměroval někam neomylně úplně jinam, než všichni koukali. Já, on byl, podle mě, on byl takový jako, on skládal ty střípky dohromady, jako kaleidoskop, víš. On byl manažér. A sledoval ty trendy a lepil to dohromady a pak přes ten svůj ksich to prodával. Hmm. Dobrý. A proto to přežil. Jasně. Protože na tom neulít. On vždycky říkal, já tam jdu a jdu jako do divadla. A vylezu a jsem venku z divadla a už jsem zase v civilu. Jo. A kdo to takhle nemá, tak to nepřežije. Big Beatu. Aha. Protože já znám jeho kytaristu, víš? Aha. Který mi tohle vyprávil. A jak jste se jako potkali? No, Jerry Leonard nám dělal producenta druhý desky, že jo? Jak se jako přijde, že to jste jako napsal Jerry Leonardovi? No, ne, přes Karla Holase, protože on dělal producenta i Čechomoru. Aha. A on nám tam poslal, my jsme tam poslali demáč a on to vzal a jeli jsme do... A pak si teda sebou ještě vzal Kevina Killena, který ten dostal asi 6 gramy dokonce za YouTube, a to bych jim mohl vyprávět, jak Kevin Killen odmítnul Joshua Tree, protože dělal něco jiného a neměl na to čas. Jo. A pak říkal, mohl jsem se v New Yorku koupit ještě 3x takový byt, ale bohužel jsem Joshua Tree odmítnul.
Takže tenhle ten kluk, ten, toho si přitáhl a tento míchal, víš. A tenhle Jerry Leonard o tom právě hrál reality tour a tady na tom Heroes, co tady máme, kde jsem tam dal živák, tam točíš ten Jerry je, víš. On točím tam tu kytaru. Tam je. Teď jezdí ze Susan Vega a je takový trošku skruzený, protože říkal, že si pořád ona čte. Ale nějaký jako rozdíl, když jako dělal jsi se spoustou muzikantů a sám seš producent takový a tak, je jako něco, co nás furt ještě jako odděluje od nějakých jako lidí, kteří to fakt umějí? Jo, to je no. To je člověče pokora. Protože čím víc, jako ten Jerry byl asi nejvíc, co jsem kdy potkal, jo. Ten člověk byl úplně mega skromný a pokorný, když to porovnáš jako s těma třeba lidma tady, víš. Tak mně to přijde jako čím větší, nebo ten Kevin, jo. On je totiž zvukař, on má takhle uši, jo. A ono, když sedíš v tom studiu a dáš si takhle uši, tak to fakt slyšíš líp, jo. No, takže on je i vybavený od přírody na to. Ale to je tak skromný kluk, jo. Ráno si navleče nějaký jako adidasky a jde si zaběhat, jo. A žádný, jako to nevíš, to. Takže takhle, já bych řekl, že ten rozdíl je v tom, že oni si asi nepotřebují nic dokazovat. Prostě tak dělal, já nevím, dostal 6 gramy, dělal poslední Daft Punk, že jo, ten Kevin. Za to dostal jako Grammy, tak asi nepotřebuje na tebe něco zkoušet. No, možná to někde takhle bude, no. Asi. No tak jo, tak zazpomínáme, David Bowie. Jo. Tak, dospěli jsme až k Edwinu Collinsovi. Já ho miluji. Jo? Mhm. A, no. A teď ale jako, když teda seš jako, na začátku jsme si řekli, hráli jsme si Sisters of Mercy a zjistili jsme, že seš jako vlastně metla, nebo... Tak co? Jsem asi malá metla. Malá metla. No a Edwin Collins jako. No Edwin Collins je punk, ne? On to říkal přece v tom pořadu, on říká vždycky, já jsem chodil do té univerzity, protože on byl blbej, že jo, trochu. A chodil do té univerzity pozorovat ty holky, jak kouřili ty golesky a měli ty dlouhé jako nohy. A on říkal, já musím složit nějakou píseň, aby mě nějaká z těch holek milovala. A ono se mu to z toho Girl Like You prostě povedlo. A to byla jediná píseň, kterou napsal. Není to dobrý. No je to super. Tak jako, to je jako, on měl sen, ne? No jasně. Ne, tak to je jako, když jsme se, já jsem se, jako trošku naivně, pravda, ale ptal jsem se vlastně kluku z Nazaret. No. Jsem říkal, hele kluci, nevadí vám, že všechny vaše nejznámější songy nejsou vaše? On úplně v klidu se říkal, koho to zajímá, vole. Já to nevím třeba. No. Já to nevím. No, to je, on říkal, koho to zajímá. No právě. Ale u toho Edwina to byla jeho píseň. Ne, no, tak jasně to jo, ale... Říkal, no, ale to je jako... Ne, to je jasný, no. Tak no jasně, no. Ten, kdo to prezentuje, tak tam je, viď, ale... Edwin je zvláštní, znáš ho? No, osobně ne. Já ho taky neznám, ale čet jsem, on napsal totiž knihu. On totiž byl strašně nemocný. A jeho žena mu pomohla v té nemoci a on prošel nějakou proměnou. To je fakt jako zajímavý. Edwin je jako, a dokonce byl o něm film. Dokonce ten film je asi 2 roky starý. Aha. A... On teda napsal spoustu i jiných věcí. Edwin je takovej jako takový pre-punk, mi to přijde. Jo? Víš, a jako u toho punku, na tom punku je přece nejlepší ten sen těch obyčejných lidí, který někam to chtějí dorvat. No vlastně, no. A neumějí nic. Neumějí nic. To mi přijde za jako dobře. OK. Tak, dáme Edwina Collinse. Prosím tě, dáreček. Jo. Děkuju. Dáreček. Aha. Ještě tadyhle máš nějaký čtení, jo, aby jsi přečet nějaký věci, třeba nový nebo tak, nebo starý. Jo, určitě. Takový byl Honza Dvořák. Honzo, děkuju pěkně. Yes. Díky, díky. Já děkuju. Vy samozřejmě za týden zase nalaďte Slušný kanál a Andělskou 20, protože každý týden tady jsme. Pro vás, kdo byste chtěli sednout si naproti mě a vybrat 10 klipů a stát se spolutvůrcem Andělský 20, není nic jednoduššího než napsat. Všechno na slušnýkanál.cz. Tak zase za týden mějte se, čau.